Podle mě žena se vůbec nemusí omlouvat za to, že se neudělala. Důležitý, že jsem se udělal, já ne. Cože, proč ženy fejkují orgasmus? Čili konečně naučné video pro mne. Kamo, konečně naučné video pro mě. Co ještě bych si dal nejradši? No tohle jsem právě teďko vyjmenoval, tam to končí, full stop. Truku. Ne... Počkej, moment, nejpřitažlivější muž, to mě zajímá, nejodpudivější muž, to všichni znamíme, kdo to je. Fejkoval asi někdy orgasmus a proč? Če, jakoby, já myslím, že se ptou už, se ptali, že jestli jo nebo ne. Ale proč? To je ta otázka, to je oč tu běží. Proč by tady mohlo proběhnout něco takového? Fejkoval asi někdy orgasmus? Jo. Jo, ano. Jo, jo, asi jako každá holka. Cože? Fejkoval asi někdy orgasmus? Ano. Jo. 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 Dobré, já teďka určitě dostanu nějaký odpovědi. No, teď dostanu nějaký odpovědi, stopro. Já chci odpovědi, answers, goddammit. Ale máš jídlo po streamu. Máš jídlo po streamu? Nemám, sorry, nemám jídlo po streamu. Já jsem dneska viděl... Velrybu od Aronovského s Brendanem Fraserem, takže já dneska nejím po streamu. Prostě nejím, jo, jakoby nemám snacks, vyhodil jsem je všechny, nejím, jo, prostě nejím. Takže tak. Ta Plzeň, prosím vás, svrná. Nemyslel jsem točku, že ne. Toko bez tebe bych přece nezačal. Jo, když jsem byla mladší, právě. Ne, ne, fakt ne. Ne, to ne. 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 Tak to jako teď už mu radši řekli, že prostě... Ne, sorry, ale jako dřív, jo. A proč? Ne, sorry. Počkej, jak ne, sorry? To otázka byla, jestli někdy fejkovala orgasmus. Teď mu řekne ne, sorry, jako na co? Jo, jakože neudělala jsem se sorry. Čet, ale čet. Podle mě žena se vůbec nemusí omlouvat za to, že se neudělala. Důležitý, že jsem se udělal, já ne. Kámo, jako sorry. Ne, ale chlapi sobě. Proč? Prostě to prostě nebylo dobrý, no, tak jsem tomu musela pomoct, jinak. Protože se ten kluk tak snažil, tak chtěla být hodná. Nebyl smutnej, no, tak. Je to takzvaná milosrdná lež, chlapci. Viděl jsem, jak se potí, jak tam funí, jak mu sliny lítají po celý ložnici, jak už normálně, jakhle soply mu lítají z nosu, totálně spocený, jezdil tam po mně, jak tuleň po sklouzačce, chápeš to? Tak jsem prostě a jednoduše vzala poslední zbytky sebeúcty a sil a prostě jsem tam na něj dropnula. A bylo hotovo. On byl nadšený, oblíknul si kalhoty a říká si, kdo je frajer? Kdo je frajer? Kdo je totální destruktor? A normálně šel do práce a s tím novým sebevědomím dostal povýšení. Takže si myslím, že to byla dobrá, milosrdná lež. Jo? Upřímně. Kdy bude Kingdom Deliverance com? Kingdom Deliverance com. Kdy? Forene, kdy Kingdom Deliverance com? When that place Kingdom Deliverance com, that's a big problem. Padalo, že selhal. No, spíš už jsem asi chtěla, aby to jako skončilo, že to nebavilo prostě. Cože? Počkejte, že ženský se udělají, až když je to nebaví? Pane bože, to jsou tak zrádné taktiky. To jsou tak zrádné taktiky. To si musí dát bacha, chlapci, jako sorry, ale ty... Ženské tělo... To je nebezpečný místo, to je džungle. Protože to jako celkově nebylo moc dobrý a já už jsem třeba chtěla. Já normálně, já si myslím, já opravdu prostě, hele, já si myslím, že bych, já bych si myslím, že bych u Denisy zvládnul spoustu věcí. Bych možná zvládnul i ty krátký vlasy. Kdyby Denisa jednoho krásného dne přišla za mnou, přijela s tadyhle s tím účesem. Tyve, já si seriózně myslím, že to by prostě fakticky jakože... Podle mě existují věci, co mě by zlomily. Jí by podle mě zlomilo, kdybych měl třeba jako váhu jako metla, že jo, prostě. To už jako nezahraješ na to, že roleplayuješ ty na Frasera, ty
od vinných snímků velryba, jo. Takže prostě... Nebylo moc dobrý, já už jsem třeba chtěla, že už to skončí, takže jsem jako to a říkám, no už nemůžu. No. Na druhou stranu, ta holka má extrémní koule, že tenhle ten účes se snaží přitáhnout zpátky. Jako kámo, banger, normálně Jarda Jager, chápeš to? Business předu, má na to jisáčko, party vzadu, let's go. Ano. Abych potěšila toho borce, tak aby ten partner byl taky spokojený. Tak máte toho člověka rádi a nechcete mu jako ublížit asi. Chat, já mám taky lhát, abych vám neublížil. Jo, chat, pokaždý, co vás pochválím, že váš vtípek byl dobrý. Dneska byl kvalitní chat, boys, dobrý stream, děkuju moc. Tak prostě prakticky 90% z toho času je lež, protože už jenom chci, aby to skončilo. A aby to skončilo taky už. Přesně, vole, moje slova. Tak protože jsem jako byla malá, že jo, začínala jsem s tím a jako bylo mi blbý mu říct, že jako ne. A oči nebo úsměv? Úsměv, určitě. Úsměv, 100%. Úsměv. Asi oči. Oči. Úsměv. Je to Fraser, ne Fraser, tady to Brendan přímo vyhrožuje, že to vyslovuje špatně. Fraser, you're watching Comedy Central, that's Fraser, not Fraser. If you say Fraser, I know where you live. A tak mě by nevadilo, kdyby se stavil, to by byl dobrý stream, jim ho. Tak to si nevyberu. Oči. Oči. To jo, možná, ale tady už ty otázky už tady byly, takže oči. Si myslíš, že mě zajímala jenom tady ta část. Tak nos, ne uši. To řekla oči, řekla Borka, co měla oči 50 centiáků od sebe. Sorry, Hrome, ale to je pokrytecký, protože jsi minimálně jednou vyhonil nad Anyou Taylor-Joy a tam má pravděpodobně oči nejdál od sebe ze všech ženských, který jsem kdy v životě viděl. Jo, chápeš mě? Takže prostě jakoby... To je jako honice nad Shopaholic Adele. Karele, si já si myslím, že jestli nevidíš ty vizuální rozdíl mezi Anyou Taylor-Joy a Shopaholic Adele, tak ty jako... Prostě... Chudák tvoje holka, jak k tomu přijde reálně? Teď má jako myslet o tom. A? Čo je uznáš, že Krajles a pošlete mu ha, protože se fláká v chatu místo toho, aby... Seďko vlastně Krajles dělá. Editoval pro opata. Pane bože, co když to dělali ruští developeri, v tu chvíli to nemůžu hrát kvůli slušno Čechům, to mě tady cancelnou, který streamerský kolegové, prostě morální policie, takhle mě zastaví a... tady vás zastavím, pane Fischer, vy jste se právě bavil na streamu u videohry? Zakazuju, sorry, ale musíte brečet na dvou statusech nad krví ukrajinských dětí a modlit se šestkrát udělat odčenáš a refundnout tady tu videohru a chargebacknout jim zpátky všechny prachy do posledního centu, jinak jste vlasti zrádce. Určitě to není od ruských developerů. Ne, vypadá to, že ne, čet, vypadá to, že je všechno v pohodě. Je to pouze prank. Říkej si soudruzi jenom protože je to dobové vyobrazení, ale je silně satirické, OK? A tajče varíšu komandíru. Turo váš značenia punkt, et gavriť vás perevozku tajet. Mirnuj se. Meno perevozku Ilio Zierinky ať sa te kantargu. Madro всем документ. Mám papíry. Papíry, prosím. Hail to the king, baby. O, vás probodný, ne gavriť, ale ravda. Už mám přišel snitchnout. My madre posukat je tu mašinu. Ale jméno ač míru, kali třazeno nada kontrol. Vezmi dvač perevozky a dru. To nejsou bajčatá banány. To jsou zbraně. Lida, my madre je no šmuglista. Eto kontroluju koniec. A tajče ať je karistanská. On lhal. Kontraband polis, soudruzi. Když si tady kdokoliv prováží tadyhle ty mňamky, tak ho musíme zastavit. A to tak, že okamžitě. Boom, želízka, ježišimaria, tady je kontrolování pasů a vstupní povolenky. Úplně stejně jak v Papers, Please, kde hledáš nesrovnalosti. Brrrr. Ty
Vítej doma, kamo, tady dala teda macatá, ty vole, tady je si macatá svínka, má na stěně, tady ty všechny nerdy zbiješ, vole, svým velkým černým pendrekem. Ty nemají pašovat. Jsme mohli zítra dát, vypadá dope, vypadá jako ideální videohra na nedělní večer, dle mého skromného názoru, není liš pravda, chat?